Druhý den ráno se nás paní učitelka Nejeschlebová při vyučování zeptala, jak postupujeme s prací na domácím úkolu o členech naší rodiny. A všichni začali vyprávět, jak píšou o rodičích a babičkách, co zachraňují lidské životy a svět, jako zdravotníci nebo jako výzkumníci v různých laboratořích. A spolužák Svatopluk dokonce říkal, že jeho teta je nějaká polární vědkyně, co na Falklandách zjišťuje, jak zabránit tání ledovců a já jsem se nestačil divit, kam všichni spolužáci na takový příbuzný chodí, protože moje maminka dělá na poště, můj tatínek má autoservis a moje babička je švadlena, což jsou sice určitě zajímavý zaměstnání, ale že by nějak výrazně pomáhali zlepšit kvalitu života na naší planetě, to asi ne. A jak jsem tam tak poslouchal, jak strašně významný kapacity všichni ve svých rodinách mají, tak když na mě přišla řada a paní učitelka se mě zeptala, jestli se mi podařilo někoho zajímavého v rodině vypátrat, tak jsem raději řekl, že nepodařilo, ale že pátrám dál, protože jsem měl najednou takovej neodbytný pocit, že kdybych řekl, že můj prastrejda byl bankovní lupič, tak se tomu všichni buď budou smát, nebo mnou dokonce začnou opovrhovat. Ale zajímavý je, že o co intenzivnější jsem tenhle pocit měl, o to větší potřebu se strejdy zastat se ve mně probouzel. Nemůže mít přece každej v rodině někoho světově důležitýho. A každý, kdo někoho takovýho v rodině má, určitě bez tak tají někoho, kdo třeba ve škole propadal nebo na ulici nezdravil lidi nebo něco podobně nesprávného, protože, jak říká moje maminka, ono se to někdy nezdá, ale život je spravedlivý. A na jednoho geniálního člověka připadá jeden blbej, i když někdy mi přijde, že i pět. A navíc. V tom denníku pradědečka se přece jasně psalo, že strejda Stavinoha nějaký ty ukradený peníze dal chudým lidem, takže byl jako Janošík nebo Robin Hood. Takže se o něm nedá říct, že by to byl čistokrevný padouch. A já jsem se zařekl, že jeho jméno musím očistit, že já musím být ten, kdo ho vrátí do historie naší rodiny, aby se o něm mluvilo a ne, aby se, když na něj přijde řeč, říkalo, o tom se s tebou bavit nebudu. A tak jsem hned další den vyrazil znovu do Prahy a následující týden zase a v tom klementinu jsem Ostrejdovi nacházel další a další články a nestačil jsem vycházet z údivu, protože se tam psalo třeba. Slavný bankovní lupič Stavinoha byl v Americe zatčen FBI. Podle všeho za zatčením Al Capona byl český lupič Stavinoha. Americká policie odmítá vydat Stavinohu do Česka. Prošel jsem si všechny noviny do roku 1953, ale pak od toho posledního článku z roku 1943 jsem už na žádnou zmínku o něm nenarazil. A ten pan knihovník, který mi po každé ty staré noviny vozil, se mě zeptal, co mě na tom Stavinohovi tak zajímá. A já jsem mu řekl, že to je můj prastejda a že doma o něm nemluvíme, ale že mě by zajímalo, co se s ním v té Americe stalo. A ten pán mi poradil, abych si našel nějakou knížku o prvorepublikových zločinech. A že bych taky mohl zkusit napsat na americkou ambasádu, jestli by mi nepomohli tam. A to mi přišlo jako dobrý nápad. A tak jsem to udělal přesně, jak mi ten knihovník řekl. Tu knihu jsem si objednal a na ambasádu jsem se rozhodl osobně zajít. A protože jsem se bál, že se na té ambasádě nedomluvím, protože anglicky moc dobře nemluvím, tak jsem poprosil Kamila, jestli by nejel se mnou, protože on umí anglicky mnohem líp a on nadšeně souhlasil a dokonce zařídil, že jsme do Prahy nemuseli jet autobusem, ale svezl nás tam autem jeho starší brácha. A já měl sice strach, aby to někde neprozradil, ale Kamil mě ujistil, že se nemusím bát, protože jeho brácha umí udržet tajemství. A pak se ho zeptal. Brácha, že umíš udržet tajemství a neprozradíš, že s nás vezl do Prahy. A on mu na to odpověděl, já nikoho do Prahy nevezl. A to mě uklidnilo. Takže když nás vysadil před americkou ambasádou, tak jsme s Kamilem úplně suverénně nakráčeli dovnitř. Ale hned po pár krocích nás ta suverenita přešla. Zastavili nás totiž vojáci se samopalama a zeptali se nás, co jako chceme. A my jim řekli, že potřebujeme mluvit s někým, kdo nám něco řekne o mým prastrejdovi, Frankým Longfootovi. A ten jeden voják se zeptal, Frankie Longfoot je tvůj strejda? Ten slavný Franky, A já byl překvapený, že ho zná. A on na to, že toho zná v USA každý. A pak někam zavolal a něco do telefonu vyprávěl. A pak nás poslal dál, že se o nás postará nějaká slečna Bonnie. A my jsme vystoupali po schodech nahoru do takový nádherný haly. A tam už na nás čekala ještě nádhernější slečna Bonnie, která měla hrozně dlouhý nohy a hrozně krásný úsměv a Kamil jí začal vyprávět, že jsem potomek slavného Frankieho Longfuta a ona na to, že jí těší a ať jdeme dál a uvedla nás do své kanceláře, kde nám nabídla mléko a sušenky a pak si nechala od Kamila přeložit to, jak se u nás doma o strejdovi nemluví a ona se divila, když u nich je strejda hotovej hrdina. A pak nám přinesla pár knížek a řekla, že se tam Ostrejdovi píše, tak ať se do nich podíváme a že si je dokonce můžeme půjčit a že příště, až přijedeme a ty knížky vrátíme, tak nám připraví nějaké novinové články o něm a pak mi znovu řekla, že ji těší, že mě poznala a pak už jsme jeli domů. V autobuse jsme si ty knížky prohlíželi a Kamil překládal, jak Strejda Stavinoha v roce 1929 přijel do USA na zaoceánském párníku a že se proslavil tím, že v době hospodářské krize, to byla taková doba, kdy byla nouze o práci a lidi byli strašně chudí, vylupoval banky a peníze dával chudým a že ho obyčejný americký lid považoval za svého hrdinu, protože kradl peníze jen zlotřilým bohatým lidem. Kteří naopak vydělávali na neštěstí těch chudých lidí. A že má dokonce dodnes na spoustě míst sochy a pamětní desky, taky proto, že nikdy nikomu při těch loupežích, na rozdíl od jiných bankovních lupičů, neublížil. A že se navíc ke všem vždycky choval hrozně slušně. A že to došlo dokonce tak daleko, že zaměstnanci těch bank mu peníze dávali dobrovolně, protože věděli, že je dá těm, kteří je potřebují. A jak jsme to tam tak četli, tak se Kamil najednou odmlčel a dlouze se na mě podíval a já jsem se ho zeptal, co na mě tak kouká. A on na to, že ho něco napadlo, ale že s tím asi nebudu souhlasit. A já se ho teda zeptal, s čím jako nebudu souhlasit. A on řekl, mě ti tak napadlo že bychom na počest tvýho zapomenutýho strejdy, který je v Americe hrdina, mohli taky vyloupit banku a peníze rozdat chudým lidem, kterých, jak jsem četl nedávno v novinách, přibývá. A navíc by to mohlo být děsně dobrodružný. A já jsem se na něj díval a nemohl jsem uvěřit tomu, co mi to s naprosto vážnou tváří říká. A on se mě zeptal, No tak, co na to říkáš? Není to dobrý nápad? A já mu na to řekl. No, to tedy opravdu není. Ale přitom jsem si v hloubi duše myslel úplně pravej opak. <klik>